Kyle Čejka, stále Zikmund. Říha má otevřený prostor, Říha dává úvodní gól. Tak sice první branka nepadla po nějaké krásné kombinaci do prázdné brány, ale funguje střela. No a dobrá přihrávka a gól, který dává Vladimír Brož, tak přeci jen. Třebíč využívá třetí přesilovku, 30 sekund před jejím koncem. Říha, Vampola. Teď už může Říha pálit a Říha dává hat-trick. Tak, čepice na led. Jiří Říha završuje hat-trick. Vampola zkouší přihrát Strnadovi a je tady gól na 4-1. Nádherná akce. Jakub Strnad na jejím konci a Kladno vede o 3 góly. Lomec teď přihrál pouze na holi Zohornovi a teď hledá Wagnera. A ještě jednou Wagnera, je tady gól na 2-4. Krásně to trefil Lukáš Wagner.